Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska tady mám tenhle háčkovaný vzor na ukázku a je to vlastně jenom přetisková očka, tedy mezi nimi jsou pár jiných oček, ale vypadá to takhle a myslím, že to vypadá hodně pěkně, jako trošku háčkovaně, nebo tedy ne háčkovaně, je to háčkované, ale vypadá to trošku pleteně, abych tak řekla. A použila jsem tuhle Volke Heidenport Urban Roots a je to takováhle hezká modrá barva, 50 gramů na 60 metrů a je to pro háček osmičku až desítku a já použiju devítku háček a 12 a vlastně díky tomuhle vzoru to je všechno hodně úzké a můžete samozřejmě použít i tlustější háček, pokud tedy pletete nebo háčkujete ještě uši, očka a je to takový trošku experiment a uvidíme tedy, co z toho vznikne a začneme řetízkovými očky a udělám jich 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A je to všechno docela volné. A teď udělám ještě jedno očko a teď budeme pokračovat zpátky. Vlastně zapíchneme do druhého očka od háčku. A to poslední očko vlastně bylo jenom na otočení a tady to takhle jednoduše protáhnu. Zapíchnout, protáhnout a takhle prostě zapichuju do těch jednotlivých oček a vracím se vlastně na začátek té řádky. A tady jsem tedy úplně na začátku a zase si vezmu jedno očko na otočení a pokračuju takhle nazpátek. A teď nebudu zapichovat do obou oček, ale jenom do té části toho očka, které je vlastně blíž u mě, jenom do jedné části toho Včka, abych tak řekla. Tak a zapíchnu tady a protáhnu skrz. A takhle pokračuju dál. Kdybych zapichovala vlastně do obou, tak by to bylo pořád tlustější, ale takhle to mám do výšky spíš. A zapíchnout, protáhnu. A je to opravdu hodně jednoduché. A pořád ten stejný pohyb, pořád tím stejným způsobem. A tady mám tu přední stranu. A zase otočit. A takhle pokračuju dál. A celý ten vzor bude pokračovat stejně, je to opravdová rychlovka. Jak vidíte, už se mi to tady hodně rozrůstá a těhle pár řádek už mám docela velký přírůstek, já bych řekla, že to je tak 2-3 cm už a jde to opravdu hodně rychle, hodně jednoduše, hodně rychle to utíká a já pokračuju dál a takhle vypadá tedy ten vzor po 8 řádkách, já jsem to teď přeměřila, je to zhruba 8 centimetrů. Je to opravdu hodně velká rychlovka, hodně rychle to roste. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Samozřejmě se budu těšit na vaše komentáře a taky za palec nahoru. Můžete mi taky napsat, co bychom z tohohle vzoru měli vyrobit. Těším se tady na vaše nápady. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. A ahoj zase příště, uhraj si se mnou hračky pro děti.